Nebavilo mě to. Nebavilo. Já jsem modeling vždycky brala jako nejlepší studentskou brigádu, Aha. také proto jsem se začala věnovat modelingu vlastně na vysoké škole, protože to bylo perfektní přilepšení. A navíc mi to umožňovalo cestovat v rámci práce a cestování je můj dodnes největší koníček. Stalo se mi třeba, že mě vlastně v den odletu okradli, takže jsem přišla o pás, o mobil, o peníze.